Nejnovější zpráva od Anonymous říká, že se nad námi něco děje. Toto hackerské hnutí dále informuje, že Národní úřad pro letectví a vesmír NASA plánuje světu oznámit něco velkolepého. Existují kosmické lodi kolem celé Země, teprve nedávno NASA objevila 219 nových planet. 10 z nich je údajně skalnatých, stejně jako naše Země, všechny se prý nacházejí v obyvatelné zóně. Jde o soustavu, která není ani příliš blízko a ani příliš daleko. Keplerův vesmírný teleskop objevil až 4034 planet, 50 z nich by mělo být podobných naší Zemi. Hackerské hnutí Anonymous dále na svém webu dodává, že jsou důkazy, že se na obloze nad námi k něčemu schyluje.